Jande, naslepo. Čau. Myslím, že byste si měla vyměnit profilovku. Takže vy mě jako ani jeden nepustíte sednout, jo? Já jsem zvyklý, že mě lidé pouští sednout. Jo, tak. Jo. A když ne, tak je schopnu prostě. Jo, já jsem viděl video. Je dost populární. Nechte Marcelu vás otázat. Já radši sedím, než ležím. Já jsem se tak strašně
to mezi mnou a psem.